cíl cesty byla Ukrajina. Hned na začátku jsme zjistili, že pan doktor nemá pas, takže se to celý změnilo. A když to je červený, tak to nahrává, ale jenom to zase. To bylo v pohodě. Terén je hrbolatá rovina. Takže tam se můžeš, jako ten plán může být takový jednoduchý, že jo? A čím jednodušší plán, tak tím podle mě lepší. A potom vlastně vyvstanou ty překážky až při té cestě. Samozřejmě je dobře vědět, jako kam člověk jede, co tam chce docílit, ale nesmí to přehnat. Kdo je introvert, tak jako se neprojeví nebo něco, ale pro mě bylo důležité, že držíme partu. Já jsem byl nadšenej, hrozně jsem byl nadšenej a chtěl jsem vlastně jít do dalšího, další rok hnedka znovu jet s panem doktorem. To bylo super, ne? Hodně jsme si to užili všichni, co myslím. Tam jedou jenom ty, kteří mají otevřenou hlavu, otevřenou mysl, otevřené srdce a ty, kteří by to nejvíc potřebovali jako prase drbání, tak ty bohužel zůstávají doma. No. Ten terén byl pro mě prostě zajímavý a úplně neuvěřitelně přínosný. Malé vězce, abych to říkal správně, tedy je velká osada, takže tu jsme navštívili, to byl takový první záchytný bod. Tam jsme, tedy jsem se bavil romsky a oni nás potom navigovali. Já tam vlastně mám nějaké známé nebo znám lidi, kteří odtamtud pocházejí, Romy, ale jak už znáte konkrétní jméno té osoby nebo příjmení nebo přezdívku a řeknete to potom u těch dalších Romů, tak už je to všechno daleko snazší. Kázal vlastně dostat do té komunity tím, že umí ten jazyk, že jo, to už dělalo hodně. A dokázal s ním navázat ten kontakt a tím, jak vlastně se o to zajímá, tak věděl přesně, co má dělat. Vlastně nám tam vysvětloval, jak to vlastně funguje ta hierarchie, s kým můžeme mluvit, vlastně, že muži se baví s mužema a ženy by měly jako samostatně, pokud ty muži nějak se neoslovují, jak vlastně pracovat s těma dětma. Nejhezčí moment asi byl, když nás obklopili malé romské děti a to jsme byli ještě na Slovensku, takže jsme si s nima mohli popovídat, takže jsme si povídali o tom, jak žijou oni, jak žijeme my a byli hrozně zvědaví, jako na všechno se nás ptali. Tom, který vlastně má dredy, tak si pořád šahli na jeho dredy a z toho byli úplně odešený, protože je nikdy neviděli. A s nima jsme si vlastně utvořili nejlepší vztah, tancovali jsme tam i s nima na zahradě a pak nás doprovázeli až k vlaku. I'll tell you.
chtěl jsem zase vypadnout, no. Chtěl jsem zase mít baťoch na zádech a cítit tu svobodu a vlastně nechat ten život tady a být jinde, no, z chvíli. Když jsme vycházeli na ten lom, kde jsme se pak vykoupali a ten výhled jako všude možně po té krajině, tak to pro mě bylo asi nejlepší, no. Došáhnete na dno? Jak to pro něj? Nejhorší zkušenost byla, když jsme přespávali u hranic s Rumunskem, ještě v Maďarsku tedy, a našli jsme si takový hezký plácek za městem, kousek teda od města, ještě jsme viděli baráky a tam jsme se lehli a najednou přišli jako teenageři maďarský a začali na nás pokřikovat, začali si nás natáčet a vlastně to pak vyeskalovala až do té míry, že tam zapálili nějaký trs trávy a hodili nám to vlastně k hlavám. A my jsme vůbec nevěděli, co máme dělat. Pan Andrš jakoby radil, že máme zůstat ležet, zachovat klid, že přesně to oni chtějí, aby jsme se jako vylekali. Jenomže nejde moc jako zachovat klid, když třeba právě tomu by schořeli málem dredy. Takže začala panika. Tak jsme čekali asi 10 minut, co jako bude, jestli se ještě vrátí nebo ne. A když znova přicházeli, tak jsme si rychle zabalili všechny věci a šli jsme pryč. To neplánované setkání s Romy bylo v Čengeru, před rumunskou hranicí. Tam jsme měli trošku takové jako méně příjemné zážitky, ale i příjemný. Byl tam člověk, který byl velice sympatický, který nám naspíval pod nějaké písničky. Jsme brzy zjistili, že oni mluví anglicky, nebo někteří z nich, že a přitom romštinu už neovládají, respektive jako zpívají písničky v romštině, ale moc nemluví. Cudar világ, hagyd, hogy éljek én, felelős vagyok én magamért. Tarararara, tarararara, tarararara. Ale, maca boj te jál, veszla kalibál, telene jaká, me majdala nále. Jaký komentář? Prší, jsme v Rumunsku. Je to tady hrozně zajímavé. Prší, jsme v Rumunsku. Pak jsme navštívili Kluž, kde jsem se domníval, že žije početná skupina Romů Gáborura, to jsou transylvánští kotláři, ale jak se ukázalo, asi oni tam předtím žili, že jo, ale vlastně dneska tam žijí Romové, ale jenom na okraji města na skládkách, takže jsme navštívili tu lokalitu. Když já jsem byl v Rumunsku mnohokrát a mezi různými Romy,
tak přece jenom na té skládce jsem nebyl nikdy. Jo? Takže ta skládka a ten kontakt s těmi lidmi, kteří tam žijí, opravdu tomu se nedá říct ani stan, ani chatrč, to je něco mezi tím. Šel za těma, za tou jednou rodinou, která tam tábořila, měli tam koně a vůz a praseta a tak dále. No a tak jako decentně, abych se jim nevnutil vyloženě, ale aby jsme měli tu možnost tam s nima posedět, tak se podařilo, že potom jsme tam s nima strávili několik hodin. Wacht am Rhein, Later odem, v tom Rumunsku, když si s nima nerozumíme, tak jsme mohli jenom pozorovat. Takže jsme vlastně pozorovali to, jak si připraví večeři na skládce nebo blízko skládky. Vlastně si udělali oheň z odpadku. Člověk viděl úplně naprostou bídu, chudobu a vlastně jediný, když se člověk podíval na ty jejich příbytky, tak si řekl, zafouká vítr, odletí jim to a přístřešek prostě, střecha nad hlavou, fuč. No. A o to pak víc mě fascinovalo, když jsme o pár hodin později se dostali do Huedinu, což bylo teda už jako dost velký kus dál od toho Klučnapoka, ale i tak. Tam jsme najednou přijeli a viděli jsme obrovský paláce zdobený, bohatě zdobený, plný prostě luxusů a byl to takový úplně naprostý rozdíl mezi tím, co jsme viděli jeden den a druhý den a úplně to bylo neuvěřitelný, ta rozmanitost toho, jak prostě pár kilometrů od sebe může být něco tak strašně jinýho. Vzhledem k tomu, že tam byl ten starý pán, který vlastně umíral na rakovinu, jo? A přesto seděl na žehlenej. On s náma moc neseděl, že jo? Na to neměl náladu, ale prostě pohyboval se tam celkem na žehlený podobě potom skládkovitým prostoru. Jo? Takže to bylo asi jako i nejsilnější den. Abych spíš věděl třeba, když je sociální antropologie výuka, takže opravdu třetina času by se mohla strávit v terénu. Neříkám, že tou formou, třeba jako to dělám já, ale aby se víc vycházelo, aby i třeba ty úkoly, které dostávají ti studenti, že, tak aby byly víc spjatý s nějakým reálným životem. Poté, co jsme povečeřeli s nimi, s těmi Romy u skládky, tak jsme se vydali nahoru na kopec a tam jsme přenocovali a vlastně jsme viděli pod sebou celou Klučnapoku, takže veliké město a svítilo, bylo tak jako hezky zataženo šero, takže to pro mě byl zážitek.
tu chvíli mě vlastně napadlo, že takhle vypadá asi nějak volnost.